Jako vypadá to nějak nadějně? No, je to teďka docela čerstvé, teďka v pondělí, takže zatím jako ještě nemám nic. Nic jsem neobjevila, ale pracuji na tom samozřejmě. Dobře. Máte partnera? Teď už taky ne. Jak vás tak poslouchám, jste všechno ukončila. Ano. Práci. Nová životní etapa. Nová životní etapa. Dobře. Co děti? Žádné. Nic. Chtěla byste? Samozřejmě. Jednou ano. Co nějaké vaše koníčky? Tak moje koníčky, tak to je třeba focení. To mě docela baví. Zatím jsem fotila hlavně s fotografy, kteří se tomu věnují jenom okrajově třeba. Takže žádné honorované focení neproběhlo, nebo něco takového. Většinou to byly akty třeba, nebo nějaký glamour, nebo portréty. A jinak moje koníčky jsou další třeba plavání, jízda na koni. No, jinak další sporty samozřejmě na horách nebo v létě. Dobře. Šári, já si myslím, že dneska se vidíme kvůli takové specifické práce už jenom protože tady nejdete do nějakého kanclíku nebo někam něco vykonávat, něco tvořit, něco dělat. Tady pracujete se svou vizáží, s nějakou svou zajímavostí. Jestli dokážete něčím jakoby zaujmout, jestli máte své kouzlo. Řekněte mi, čím si myslíte vy sama o sobě, že jste tu vizáží zajímavá. No, tak jak bych to řekla, já si myslím, že jisté sebevědomí jsem nabyla po tom, co mě třeba chválili muži. Líbí se jim většinou na mě oči, velké oči, prsa a v celku asi možná postava, i když třeba nejsem modelkový typ přímo, tak možná ty obliny nebo tady ty věci na mě asi. Myslím si, že mám pěkné vlasy, husté. A jinak nevím. Jsem ráda, že jste dokázala něco říct, protože kolikrát tady zjišťuju, že ženské nemají vůbec sebevědomí a nedokáže mi vlastně říct, proč vlastně byly přesvědčené v to, jít do nějaké agentury a jít zkusit focení. Zeptám se dál, tahle ta práce hodně obsahuje i takový konkurenční boj, modelek je spousta. Jak se dokážete pohybovat vy v takové společnosti lidí? Tak já jsem se v takové společnosti zatím nepohybovala a předpokládám, že pokud mě to čeká, tak doufám, že tam nebude nějaká velká rivalita třeba, že tam nebudou nějaký podrazy mezi modelkama, jestli do něčeho takového někdy půjdu. A já si myslím, že jsem docela přátelský, společenský typ, takže zatím jsem třeba neměla nějaký velký potíže, problémy s nějakýma, s někým, s kým jsem se třeba setkala, ať už třeba v nějaké své profesi nebo kdekoliv jinde, takže myslím si, že jsem bezproblémový člověk, takže by to mělo být v pohodě. A vy jste říkala, že s tímhle tím nemáte zkušenosti, takže jste úplně nováček pro tuhle práci? Pro takovouhle práci ano. Jste nervózní z toho? Tak lehce, no. Ne nějak extra. Dobře. A já se ještě zeptám trošičku, co se týče vašeho života. Prozraďte mi nějaké vaše cíle, sny. Opravdu cokoliv, jestli je něco, co byste si v životě chtěla splnit. No, tak možná by to bylo, neříkám v dohledné době, ale někdy určitě bych si chtěla otevřít znovu kadeřnický salon. Ale už teda určitě ne v Břeclavi, ale aspoň v Brně. Takže to je takový jeden z těch větších cílů. Já si teď vlastně uvědomuji, že Břeclav je hodně daleko. Hodně daleko. Do té Prahy kolik to může být kilometrů? 350 kilometrů je to, 3 hodiny a něco vlakem to bylo. Dobře. Říkala to, že byste si ráda otevřela znovu svůj kadeřnický salon, takže už jste jednou svůj salon. Ano, měla jsem salon, ale právě v Břeclavi byl tam problém s kolegama. Neměla jsem vhodné kolegy, kteří by tam se mnou prostě chtěli zůstat. Prostě byl problém sehnat někoho stálého, kdo by tam prostě se mnou byl. A pomohl mi s nájmem a tak dále, takže jsem se rozhodla vlastně to zavřít kvůli tomu, že jsem to táhla celé finančně sama a nebyla to žádná hit paráda právě v té Břeclavi, takže jsem potom začala pracovat v Brně a
tam je to lepší určitě, ale na nějaké otevření v nějaké nejbližší době, tak to určitě není. To zatím ještě potřebuji nabrat další nějaké zkušenosti tady v té oblasti. Z Břeclavy do toho Brna pravidelně dojíždíte? Ano. Dobře. Vy jste říkala, že zkušenosti žádné nemáte, takže neprobíhalo ani žádné focení nebo nějaké castingy? Castingy ne. U žádné agentury jsem zatím nebyla. Jenom, jak jsem řekla, tak u těch fotografů formou TFP, TFCD, vyloženě jenom tam. Dobře. Řekněte mi, vy jste mi sice už něco maličko řekla, co jakoby proběhlo, ale momentálně o jaký druh spolupráce máte zájem? Myslím tím tematika focení, jelikož se fotí kde co, někdo nějaké zábrany pochopitelně má, někdo nemá žádné, dělá naprosto všechno. Já chci slyšet něco i od vás, jak to máte vy? No, tak já bych chtěla zachovat nějakou svou důstojnost tady v tom a rozhodně bych nechtěla roztahovat nohy, nechtěla bych dělat porno. Jo, jenom vyloženě, pokud vím, že třeba tady to honorované focení, tak většinou se asi moc nenabídne za nějaký portrét, nebo... Pardon. Budu si to vypnět. Jo, pardon. Tak. Takže vím, že třeba jsou honorované většinou nějaké od soft erotiky až po nějaký ty porno natáčení nebo prum, tady tyhle věci. Ale já bych asi nechtěla dělat porno nebo tady tyto věci. Není mi to úplně vlastní, není mi to příjemný, nechtěla bych se za to někdy v budoucnu někde stydět. Jo, tady toto mi prostě by bylo nepříjemný docela. Takže něco lehčího spíš. Jaká tematika lehčí pro vás je přijatelná? No, tak lehčí tematika asi nechtěla bych úplně vždy fotit třeba úplně nahou postavu. Pokud by byly honorované nabídky, kde by prostě byly odhalený třeba prsa, ale nebyly by tam odhalený spodek, nebo by byl překrytý nějakým způsobem. Řekněme takové vyzývavé fotky, které třeba něco naznačují, ale neukáží úplně všechno. Takže když to tak shrneme, jde vám o to, abyste fotila snímky s takovým uměleckým úměrem? Dalo by se říct spíš. Dobře. Domluvíte si nějakou cizí řečí? No, je pravda, že tady v tom jsem trošku horší, takže mám základ angličtiny, ale není to úplně na domluvu. Je to spíš tak, že se stydím mluvit, protože angličtinu tolik nepoužívám, nebo v práci jsem nepotřebovala prostě jazyk. A měla jsem na tom víc zapracovat, ale bohužel není to nic extra. Žádné. Dobře. Co péče o tělo? Protože tahle ta práce, jak jsme se bavili před chvíličkou, je opravdu především jenom o tom sledu. O ten zlak by se měl dbát. Nejenom, když člověk fotí, dělá tu práci pochopitelně. Já se tady nechci s vámi bavit o tom, jestli si kupujete tělový mlíky a lakujete si nechty a podobně. Taková ta kosmetika, západní líčení, make-up a hygiena, to je jasný. Ale věci jakoby navíc, které už vybočují z té přirozenosti. Vidím, že nechty udělané nemáte. Ne. Co třeba nějaké piercingy, kérky? Mám teda tetování na boku, mezi lopatkami a v třísle to už bych dneska asi mít nemusela, ale no, tak úplně ne, ale asi to nebude úplně žádoucí. Třeba když bych měla fotit něco nahýho, tak nevím, jestli se to bude. Ono by bylo horší, když byste tam měla třeba vytetovaný jméno nějakého bývalýho. Ne, tak to naštěstí nemám, ani se nechystám takovýho dělá. Piercing mám teda v břichu. Dobře, co solárko, zajdete si tam? Tak